Základní škola v Bolaticích otevřela své brány a pozvala na návštěvu širokou veřejnost. V podstatě začíná taková miniserie oslav 55. výročí otevření školních budov, které potom následně pokračuje setkáním současných a bývalých zaměstnanců a vyvrcholí vlastně nedělní akademii, které se zúčastní v podstatě všichni žáci školy. Akce proběhla první prosincový pátek. Vše bylo spojeno s nadcházející víkendovou mikulášskou nadílkou. Je taková tradice, že deváťáci si připravují pro své menší spolužáky takovou mikulášskou nadílku, takže můžete vidět, že tady v průběhu vlastně školního dne prochází Mikuláš, čert i anděl a dochází do menších tříd, kde děti zpívají. V jednotlivých třídách probíhala výuka jako v běžném dnu. Rodiče si tak mohli udělat obrázek, jak se jejich děti během výuky chovají. Tak zájem o den otevřených dveří je veliký. Jsme rádi, že vlastně někteří i bývalí žáci se přišli podívat na rekonstrukci budov, podívají se vlastně do školy, jak to vypadá teď a můžou zhodnotit s tím, jak to vypadalo před několika lety. A samozřejmě tím, že můžou nahlédnout i do výuky, tak můžou taky trošičku porovnat věci, které žáci říkají doma a které tady můžou vidět ve skutečnosti, jak opravdu probíhají. Navíc znovu zasedli do lavic, což je určitě donutilo zavzpomínat na jejich školní léta. Návštěvníci mohli zhlédnout také dobové fotografie. Já bych chtěl poděkovat samozřejmě všem, kteří se na tom dni otevřených dveří podílejí a i rodičům, kteří měli zájem a vlastně přijít a podívat se na své ratolesti přímo ve výuce. Z Bolatic Markéta Plačková.